Takže čau lidi, to vás u čtvrtýho díle z Javný to Day 2, dále z 2, takže jdeme na to, replay, nakonec zůstali tady u toho auta, který nemá vůbec vytuněný, ještě jsem to nehrál. To ještě se u toho prvního nedělali. 4 lajky jsem se díval. A pokud dáte, hele, už ze 3 dílech máme teda už jako 4 lajky, takže bude. Bude máme necelavce, máme zase kde. A teď dojedu dál, než jsem byl, no. Vlastně, to nechápu. Hej, kde? No zdarma koruny, 7000, díky. Hoho, lidi, dostali jsme 10, teda 7000 koruny. Wow, očku, nevím, to není vejdlo. Vejdlo, zvedlo. No tak jeden. Ty vogu. Kola, ne. Motorky, ne. Takže teď to máme zase, kámo, teď to máme vytvrnit. Tak ty jo, stali jsme zdarma 7000, když to je strašně dobrý. To už nedostaneme, to je tak rychle. Ale mám ten skáček, ten už vždycky dávám jako první, když dostanu těch 7000, to se mi nikdy nestalo, že jsem dostal 7000, tak to se mně nestalo. To je fakt. To je už náska. Tisíc nevím. Jak málo. Benzín je nejvíc to. Je lepší. Takže to funguje. Co to bylo? Tak, takže jdem. A ještě raz buky bum. Tak, bum, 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 bum. Zajdě, jak vždycky bude mít to 10 minut, jak vždycky. Jdeme na to, že hlavně jdeme na to, už dávno hrajeme. Takže budeme za chvilku u té první benzínky, lidi. To fakt to bude jistý. Hit. Takže si vezmeme tuto skupinu, protože to mě štve vždycky, když skončím. Potom koupíme váhu, abych jezdil trochu rychlec. Řekl, tak to málo nechci jezdit. Akorát to bude víc, to víc. To je jako větší, takže může být jako trochu víc to. Trochu víc jako těžký, takže. Protože tam máme možná na fotka máme tři. Vidíte, teď jsem dal fakt ty god, kdyby to tam nebylo, tak jsem mu dal, tak jsem mu benzínky. To by bylo dobrý. To se reklama. O, si můžeme zvat. Teď si tu níme fotka. Jo, na to jsme neměla jsem mou benzín, já jsem je jedno. Takže jdeme dál. Pokud vás tahle série líbí, tak dejte zase 2 lajky a bude 5. díl. Což je neskutečný. Už, jo, já jsem ve zbalsku. To blbý. Další auto, lidi, to bude hustý. Já jsem měl docela dohraný jednou. A já jsem měl na konci, jsem měl miliony lidí. Miliony, a to je už moc. Miliony v této hře, to už je hard.
Zase jsem měla, to jsem si to kola jedno. Kore na tomhle je obtížnější dělat salta a backflipy, protože to je velký. Tím malým tím jde dělat vše, jo. Ale tady tím moc ne. To byste museli být až moc velké už. Byste udělali salto nebo backflip, protože to moc jako nejde. Tak. Tu už máme 5 minut. To je už hodně to. Pokud chcete, abych udělal video, abych měl kameru, abyste mě viděli, tak napište do komentářů. Chci, prostě napište do komentářů, jestli mě chcete na kameře, když budu natáčet tady tu sérii. Pokud chcete jinačí sérii, nějakou jinačí, napište do komentářů, jakou mám na... Jakou mám prostě, víte co? Jakou mám natočit, napište do komentářů, pokud se vám tahle série líbí, dejte dva lajky a pokud chcete Merit Ravcemok, tak 4 u prvního díla a pokud chcete mě vidět s kamerou tady u té série, tak napište komentáři, že prostě napište, já nevím jak, prostě chcete to. Že chcete, to co, Žádný mě nesraft film. Mě vidět s kamerou, když budu natáčet. Lidi. Já to dojedu. Ne. To si... Takový kousek, to si děláš, srandu. Za chvilku lidi, za 3 minuty budeme končit. Ale to... Ty vole, takový kousek. Tam to vypadá na mapě, to vypadá úplně kousínek. Ale jinak, když se podívám úplně tam na tom, tak to je úplně kus ještě. Já nevím, pár sánů. A jak k tomu autu se těším. Až budeme mít všechno, ty vole, budeme mít miliony, ty lidi, to nejsou peníze, to americká hra. Nebo já nevím, to tam není napsané, jestli to je z Česka nebo z Ameriky, to nevím. Ale jsou to dolary. Já tomu budu teda říkat peníze, vy si tomu řekněte, jak chcete, si tomu budu teda říkat peníze. Lidi. No, jeď. To, no to si děláš srandu ze mě. Co za to? No. Lidi, až budu u benzinky, tak se vám ozvučel. Že lidi, jsme tady, jsme tam, jsme u benzinky. Já jsem to tady na poslední chvíli, takže dali jsme to. Jsme u benzinky, u další konečně. Teď si asi vylepšíme benzín a už asi nic, všichni se může. Jedeme dál. Lidi, asi dohra, asi pojedeme ještě. Teď tu, jestli to bude, ne, tak tuhle poslední dojede a budeme končit, ne? Pokud chcete sérii víc dlouhou, tak napište, jak dlouho byste chtěli. A pokud, jo lidi, dělám asi zítra, já nevím, fakt nevím, někdy o víkendu dělám. Druhý díl Nezra filmu a bude víc creepy, než byl ten první, protože ten, já jsem tam strašně dlouho mluvil, to bylo neskutečný, jsem si to musel podsouvat, někdo mi tam psal, to nebudu radši říkat něco zprostýho. Co to? No to radši nebudu říkat, protože to bylo zprostý. Dáme si váhu. A teďka vám bude rukousínek a budeme končit, ne? No tak jdeme končit, ne? Tak jenom se takhle otočím.
Takže lidi, podívejme se u dalšího videa, dejte like, u tohle videa dejte dva lajky, pokud chcete druhou, pátou sérii. A pokud chcete Minecraftcům, tak dejte u prvního díle dejte 4 lajky a bude Minecraftcům. A pokud chcete druhý díl z Minecraft toho filmu, tak dejte 4 tady u toho. Že lidi, mějte se krásně, dejte like, pokud jste nový, tak dejte odběr, koment. A mějte se krásně, skvělý pás u páté série a čau lidi, páté série,